vypadnout. 58:47 a 59:30. To jsou prozatím dva časy, které Probíhání Žente je do cíle, Vesel nabíhá druhého místa. Útok na Vesel, bude to. Vesel jde do čeláne, tady se vítězí. A bude to těsně na 1 hodinu, 1 hodina a neoficiálně 10 vteřin tomu. Další závodníci, startovní číslo 3 a startovní číslo 6. Budeme samozřejmě registrovat ty bilety borce. Trojka, Pius, Majo, Kiro, Kseni, 23letý borec a Česka. Jeden z nejmladších účastníků letošního půlmaratonu a výborné umístění, výborný výkon. Henry Kipfagat, Keňan, který tady loni běžel 1 hodina, 1 vteřina, letos to bylo zhruba o 20 vteřin pomalejší v jeho podání. 1 hodina a 11 minut, to je čas, který v tuhle chvíli